Boys, vidíte tu dalšího rap, jmenuji Marvex, dneska se slušivou čepičkou, vůbec nemusíte bát, nádhera. Dneska vidíte, jsem tady s Fáťou a budeme hrát 1v1 questový bingo. Dobrý den, Fáťo, dobrý den. Ahoj. A určitě to nehrám ve dvou, protože to s náma všichni jako nechcou hrát, takže to hrajeme jenom ve dvou. Smutek, velký smutek, Fáťo. Ti nemůžu punchnout, jak to říct? Už? Ok, kill zombie villager, kill other player, oh shit. Takže máme manhunt, chápu. To bude krása. Ok. OK. Aha. Dobře, to je docela zajímavý tohle. OK. To je hodně zajímavý. Ó, můj bože. Jo, takhle tady ještě tohle. Mhm. No tak to bude banger. No to bude banger tohle. No to nebude vůbec snadný tohle. Jo, a tohle. Mhm. Já si, víš, co myslím tohle, ne? Mm-hmm. Já nevím, myslím. Ano, crafting. No. Právě. Ty vole, bez craftingu? Ó, oh, můj bože. Bez craftingu tě tady budu muset nějak těma ubít k smrti. Jo, super. Tak, já se natěším no dřevo. No to se neubijeme smrti. OK, takže hrajeme manhunt, chápu? Pochopil jsem to, dobrý, pochopil jsem to. Co ty teďka děláš? Co těžíš? Proč těžíš? Jo, protože prostě utíkáš a... Jako máme kompas, pak se najdem, že jo, ale počkej, nemám toggle sprint za play. Já jsem si zvykl na toggle sprint, kámo. No, jako mým úkolem je jedna taková věc teď. Jakože najít village. Protože bez villagey jsme úplně v prdeli v oba. Jo. Ne. Oni byli hnedka na spawnu a já jsem jako doufal, že budu dost agresivní na to, abych tě zahnal pryč, abych si je mohl vzít. Já jsem je tam viděl na to spawnu a říkal jsem si, že to nechám na později, víš, tohle co zrovna konkrétně, do prdele, no, vole. No já jsem si říkal, že tímhle musím začít, já jsem jako přemýšlel, že bych možná zkusil i jako, víš co, že bychom fightili a já to rozbil během toho fightu. Prosím. Je to ti mrdá. No, asi, pane úplně. Agresivní, no jo. No jo, ty pane agresivní. No to já no, budu no. Agresivní a ty vole sežeru stůl za chvíli. Kill the other player, ježiši, to je taková. Co je s vajíčkem? Spawn a chicken, bomba. Kidventory máme, kidventory máme, no. Může raději naštvaně koukat, dokud nevysere vajíčko. No pro mě je spíš problém, že to není crafting, kámo, v té vesnice. To je tak jako jediná věc, kterou jsem fakt jako chtěl, víš, ten crafting. Jak ty jsi, jo, to byl blacksmith, aha. Jo, yeah, jo. Yeah. Já myslel, že jsi našel ten ruined portál a vycraftil si z nugetek ten iron nebo něco. Mm-mm. Bohužel. No ale jako bez craftingu jsem stejně nahranej tady, že jo, jako mě ta vesnice je vesně k piči teďkom. No jako není úplně, ale... No jako ne úplně, no, ale jako radost taky nemám, že jo. Ale jako skoro. No, jako poslední barák, vole, šance posledního domu tady. Může mi ta brambora zhnit v inventáři? Asi ne, že? Ty ve, když jí tam třeba necháš fakt dlouho. Já mám jako 23 brambor, mi říkej, že jedna nezhní. Dobrý, tak prostě já vesnici opouštím. Nějak zařídit, aby se měla nějak jako pobustit ten jako proces. No nejhorší je, že já tě ani nějak jako nezabiju, že jo? Jako snadno. To jako fistfight se mi úplně nechce teďkom jako tady zpracovávat. Pravda, no. Protože realisticky ten fistfight neskončí, dokud jeden z nás nezežere prostě stack steaků. A já nevím, jako to je true, no. Chce fightit prostě se stackem steaků, víš co, jakože. Máme jenom půl stacku naštěstí, jo? Takže jako klídek. Super. No, jako vytěžit no, ale... spawner bez craftingu zní taky jako bouračka. Ty vole, to tam se budu muset nějak zastavit hlínou kolem něj a mlátit do něj pěstí, tak by se prostě nerozpadne. Ježiši, ty kráso, kámo. To máme hrozně na hovno tohle, to, chápeš to? To je jako... Já se obávám, že prostě já vyhraju třeba po hodině jenom na to, že jsem prostě se zabil na tu včelu, protože nic jiného nesplníme. To nejsou moc dobrý výhlídky, uvědomuješ si to, že to viděl s jedním splněným questem, je pěkně na hovno. Jako asi existují lepší videa, no. Jako asi jo, no. Já jsem se prostě vydal jiným směrem a jdu najít si taky nějakou village. Já jsem to z village teďkom vzdal na chvíle. Můžeš jít zabít golema. Jo. Pěstí! Čur? Ne. Já jsem koukal na ten Heart of the Sea, že bych si pro něj došel, protože to není těžký, že jo, to stačí, že jo, mít shipwreck, ale pak jsem si uvědomil, že bych musel hledat shipwreck bez lodi a... To zní hrozně jednoduše, no, totiž. Možná radši sám sebe vykastruju prostě vidličkou třeba. No podle mě problém je, že musíme natěžit, kámo, problém je, že musíme třeba natěžit Diamond Ore.
A on je třeba 100x víc rare než to Deep Slate Diamond Ore, že jo? No, jako jo, no. To je taky bouračka, vole. Hochu, no ty vole. No tak my jsme si dali teda jako. Celý je to jako docela bouračka. Je to hrozná jako, bouračka tohle. Tam to byl pěkně špatný seed, ten co jsme měli předtím, ale možná ty questy by byly v pohodě. Tady je jako docela OK seed, ale z těch questů se mi chce vyloženě zvracet. Jako, oni ty questy nejsou tak hrozný, kdyby jsme mohli být crafting. No, ano, ty jo, ale... Jaké co by kdyby. Našel jsem druhou village, tak pojďme se pomodlit. Já jsem našel ještě nic, jsem si namnožil svině jenom. Takže slepit se množíš. Já se nepovím, že mi třeba dali vajíčko místo toho dítěte. Ne, ještě tyhle vlastně můžu namnožit, ano, ale to se mi nechce. Můžete šukat? Napadly mě ještě dva mobové, který jsem schopný rozmnožit bez toho, aniž bych měl Wii. Ale jednoho moba nemám a na druhýho teďka nemám u sebe ty množící věci. Já jsem našel vesnici s jedním barákem, ty volá se. To já bych neřekl, že to je vesnice, že to je třeba Brno. Jo, no, jako jo. To mě připomíná, když jedeš ze Znojma na Brno, tak projdeš jako jednou vesničkou, která ona je jako na dílku a ty projdeš jenom skrz ní, že jo? Takže tam míš jeden barák, ale musíš kvůli tomu zpomalit z 90 prostě na pade, vole, to je annoying. Jo, ty jsou moje oblíbený, takový ty jakože technicky je to obec, ale vlastně to je prostě půl baráku. Technicky je to obec, ale prakticky je to půl barák. Tak, dej mi to. No, tak počkej, já si namnožím tyhle, ne? Máro, pokud tě to potěší, našel jsem vesnici. Jako netěší mě to, vzhledem k tomu, že já crafting nemám třeba. No to jsem ti neřekl, že mám crafting, já jsem ti řekl, že mám vesnici. No jasně, no ale já ti můžu potěšit tím, že mám namnožený 3 zvířata už. No já tě můžu potěšit tím, že já jsem, nedávno jsme točili, myslím se zkusím nějaké video a tam jsem řekl, že jsem našel ty nejvíce křesťanskou vesnici na světě. Já jsem lhal, tohle je nejvíce křesťanská vesnice na světě. Tady jsou 4 kostely asi. WTF? Ne, 3, možná, 4. Tomu tady taky není crafting, ale vole. Kamaráde, no tak to je bouračka bez craftingu, ale. Jako už mám 39 brambor, ani jedna není zhnilá, to mě hrozně mrzí, jako třeba. No dobře, tak já můžu z té vesnice taky pryč. Kdybych měl ten blbej crafting, tak už mám 2 iron golemy jako zničený, no. Kamu, tady mají prostě 2, what? 3 kostely, 2 blast furnace, ale že by tu měli stůl na craftění, to se říct nedá. A jak jsi udělal ty blast furnace? No, mě zajímalo. No koně nerozmnožím bez zlata, to je jaký bomba, vole. Hlavně, že tady jsou, to je super, výborný. No, jako takhle, já mám výhodu, že si můžu udělat nůžky. A mám taky nevýhodu, že jsem nenašel jediný pumpkin. Stone cutter, je mi k něčemu stone cutter? Jo, ke katování stone. Jako... Já podle mě nedělám věc, která je úplně zábavná na video. Jo, já totiž jo, vole, tím, že tady běhám jako opice. Já strkám věci do kompostu a množím brambory, já nevím, jak si na tom ty. No, já hledám. Jako takhle, nevím, co hledám, ale hledám to. Já jsem dostal úplně hrozně dobrý nápad jeden a pak mi došlo, že on je úplně na hovnu. Já jsem chtěl udělat, že bych si, protože já jsem našel emeraldy nějaké. Mhm. Takže bych si udělal, víš co? No, vem. Že bych si potradil s vesničanem a koupil si ten kýbl. Mhm. S tou rybou. No, jenomže já nemám barel a ten nevykraftím v tom 2x2. To jako asi, jako byl bys fakt dobrý, kdybys to tam udělal ten barel, ale byl by asi hodně svrklej ten barel. Jako... No? Kámo, ne, jako, my už točíme 10 minut a nic jsme neudělali, ani jeden, jako kromě toho, že tě zavraždila včela. Mně se moc nelíbí ten prospekt toho, že teďka jdu hledat zombie villager a mlátit do pěstí, abych se přiznal. Jo, to asi není úplně optimálnější věc, no. Jako já jsem našel ice biome a v ice biomu bývají craftingy, že jo? Pravda. No tak, takhle, jestli tady budou, to nevím. Ale budem doufat. Můžu nějak rozmnožit 2 zombíky tím, že jim dám třeba zombí maso, jakože to jsou kanibalové a prostě je zrušuje tohle? Zkus vzít to maso a třít ho o tu bramboru, jestli nesedí je. To bylo dobrý, no. To je tak jediný, k čemu ti bude. Tak já ti můžu ofiko říct, že pracuji na jednom questu teďkom. Jo. Mhm, za 5 minut je hotový, vůbec se neboj. Je ty mlátíš zombie villagera? Ne. No ne, fakt ne. Fakt ne? Ne. To mě zajímalo, co děláš. Na co jedi potom? Ty těžíš spawner pěstí? Ne. Máro, jestli opravdu těžíš spawner pěstí, tak si mě hrozně zklamal.
netěším spawner pěstí. To by tě zajímalo, co dělám, co? Já vím, že tam má být nějaký dramatický reveal, kdy se to ukáže, ale vzhledem k tomu, že jestli těžíš opravdu spawner pěstí, tak to uvidím za týden, tak... Netěším spawner pěstí, to ti můžu říct jako na rovinu. Ale mohl bys. Já nechci. Jo, v Iceboyu mu budu těžit spawner pěstí, ne? Tak ty si spadla hlavu. Já nevím, nějaký spawner na let. Mm-hmm. No taky prostě nic takového neexistuje v Minecraftu, ale pojďme polemizovat klidně. Já už se lepice, nemáš vajto? Nemá. To mě z toho ledovýho bojemu začíná být jako reálně v realitě, že zima jako. Mě je zima i bez toho. Já jsem si ještě nezavřel okno od té doby, co jsem si otevřel před spadím. No včera jak bylo obrovský vedro, asi... tak dneska je přesně opak toho. Já, ty nejsi to, co jsem chtěl, ale jsi to, co bych využil. Nice. Ah! Ne. Štětko. Jsi našel zlatý jablíčko, nebo jsi to udělal? Ne, jsem našel čarodějku, co po mně vyházela ty vole, celou psychiatru. Ty vole, tak ale to je scam? Oh! Nemáš crafting. Nemáš iglu. Oh. Jsem pěkně nastral, kdybys měl. Jak se rozmnožují lišky? Sweet berries. Jo, tak to nemám. A nebo glowberries. Ty máš iglu. To jsi mě nepotěšil. Ani trošku. Sweetberriesky tady nikde nejsou, to seru. Točí tady na mě ty asi 30 mobů a já mám, ne dobré, už ne, už jsem měl donedávna pořád ten slowness, kvůli tomu. Jo, taky jsem tady běhal se slownessem, no ale Vyšku jsem fakt nepotkal teda. Jo, ty jsi dostal streje. Mhm. Viděl jsi, jak mají přidávat nějakého toho úplně hrozně boring moba, nějakého toho nového skeletona. Ne, neviděl. On se jmenuje The Vogt, nebo nějak tak, a je to prostě Poison Skeleton, a to je ty vole nejnudnější update, co jsem kdy viděl. On celkově tenhle prostě nový update je taky boring. No jako, to je tam to kladivo, I guess. To bude dobré. Hop. Tak co je tady někdo? Kráva, tu může namnožit. Co já můžu udělat teďkom jako reálně? Velký hovno, když mám crafting, vole. Jako to, že mám crafting je strašně jako dobrý, ale... Jako koukám na to, že vlastně jako je dobrý mít ten crafting, ale zase tak jako... Jako hnedka ti to nepomůže k něčemu, že jako občas víš co, jsou některé, které... Někdy to je, že máš prostě crafting a už můžeš jít začít něco dělat. Yeah. Jsi zabil villagera. Mhm. Zombíka k tomu. Ano. A to byl jeden člověk. Ano. Jako... No byl jsem iglu, že jo? Jo, on tam vlastně je 100% někdo, nebo jakože když máš ten, jo. Mhm. Se sklepem. Konečně! Jo, takže ty říkáš, že jako... Tvoji diváci si užili prostě tvůj pohled na to, jak běháš bez cíle po světě a k tomu ještě máš dyni na hlavě. Ano. Přesně tak. Já jsem věděl, proč prostě si dej odebíranější Minecraftový channel. tohle nemáte jinde prostě. To ne no. To je specialitka tady, místní. Tak dva stringy by byly, to je taky šikné. Já to jdu čeknout. Tak. Jo, tak ty vole, se omlouvám. Pardon. Za co se omlouváš? Pardon. Dobré. Já jsem přemýšlel, že bych lootnul takovou tu... takový ten baráček podvodní a pan s trojzubcem říkal, že se mu ten nápad nelíbí moc. Jo, takhle. No to je nepříjemný, no. Já nemám Fulbright, já jsem úplně nešťastný. Ty nemáš ani ten resource pack tady? Ne. Co se stalo, že jsi vstal? Že bych nevstal? By byl mrtvej, kdybych nevstal, ne? Pete, to řekneš prostě svému nepříteli potom, co prostě zamlátíš, tak jak to, že jsi vstal? Jak se opovažuješ? Jako true. Našel jsem dýně, no to je trochu pozdě, co? Jako lehce, no. Je třeba iron a tržené irony nejsou, ty vole. Já jsem smutný. Tady to všude kopr a žádný iron. Proč tady není všude iron a žádný kopr třeba? Ty vole, máš štěstí, že jsem tak unavený, že jsem si nepřipravil bingo. Jinak už bys tam letěl, Máro. Jo. To bylo záměrně, neboj. Takže, co my můžeme udělat, čo to je? Pojďme přemýšlet. To ne. To možná. To ne.
Máro, nepřijde mi, že bys toho mohl moc udělat. Abych se přiznal. To je bomba. Čete, už jsem spal, vy opičáci. Přestaňte si myslet, že když někdo sane dopoledne a influencer full time, že nutně nespal, vole. Jako nespal jsem, ale ne kvůli tomu, že jsem influencer. Dobře, Máro. Ne, spal jsem. Já jsem šel zprávat si o půlnoci, stával jsem kolem 8. Já ti můžu říct, co se stane, až tohle dotočíme. Ono to není totiž velké tajemství. Budeš spát? Jo. Fakt? Vidíš, už jsi spal asi, dneska, jo, ne? Ale jsem moc nespal. Co znamená, že jsi moc nespal? No jako, že jsem usnul třeba ve 4. Jaj. Máro mě už mrdá z týhle video. Já možná chápu, co na tom skuci nemá rád, jako na jednu stranu. Ale jako pomaličku se rozjíždím. Už to jako není nejhorší pro mě. Doufám, že prostě přijdeš o ten krafťák nějak. Já jsem o toho krafťáku teďkom odjel. Na lodičce mimochodem, kdyby ti to zajímalo. Či co odváž, nejhodný, tak to odje. Já to mám spawn point, kdybych potřeboval. Ty to hrozně potíš, Máro. Já? Nikdy. Žádnou videohru jsem nikdy nepotil. Nikdy. Ne, já mám jenom jednu, ne, dobrá, mám dvě. Pojď. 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 Dám si tu kytku, ty štětko. Ale vy jste jenom děti, vole, vy si nevezmete kytky. Já jsem se snažil namnožit zajdy, ale mám jenom jednoho dospělého. Ty mi nestačí. Seru. Ne, jeden dospělý nestačí na to, abych namnožil, Máro. No to záleží, tak jsou nějaké odrůdy zvířat, u kterých to stačí, že jo? No ale králíci tam budou. To asi ne, no. Já nevím, jako, s kolika králíkama ty jsi přišel do kontaktu, ale ty, se kterýma jsem přišel do kontaktu, já tak musím. A nejsou to náhodou zajíci, teoreticky? Myslím si, že tohle jsou králíci, tohle. Jako divoký králík. Jo, nejsou. Jakože, počkej, no, jo, asi to je rabbit meat, myslím si to opadá, jako jsou zajíci. Ale já jsem jako právě přemýšlel, jakože reálně jsem přemýšlel, že jsou králíci nebo zajíci, ale říkal jsem si, ty vole, tak to jsou králíci, ne, když tady je ten. Jo, bookshell, ty vole. No to víš, to víš. To jsem si třeba ani nevšiml, že tam je takovýhle. No bez craftingu to stejně neuděláš, že jo? To je true. To je veliký pravda. Můžeš si vůbec spodovat craftingy v takových těch basic vesících? Já upřímně nevím. Já podle mě jsem viděl crafting jenom v těch, no v tamtěch. Čím se množí králíci vůbec? Mrkví asi, že? No právě, že ne. Ne? Nebo možná jo, možná to je jedna z těch věcí, já vím vždycky, já množím vždycky tou kytkou, blbou. Kdo vyhrává? Vyhrávám já 3-2. Ale no, myslím, jako že... po 23 minutách vyhrává 3-2, podle mě není žádný terno, jakoby no. Jakože už jsme měli hry, kde to bylo takové jako... rozhodnější ten jo, to definitivně, no. Po 23 minutách. Všude jsou jí malí králíci, vole. Já jsem byl v podobném stavu, no, předtím. Třeba velký králíky dva. Tři malí králíci vedle sebe, bomba. Králíkové, where are you? Tady se níž nevěře, to asi bude právě docela dlouho, chlape. Pravda, no. Největší aktuální problém je to, že v případě, že ty si uděláš crafting, tak mi to stejně už nepomůže. Jako já o tom solidně přemýšlím, ale... Já bych nejdřív chtěl mít jakože budu moci udělat crafting v zápětí nějaký hnedka advancement akorát. Není to tak snadný, jak to vypadá, co? Přestaňte mi, vole, túrovat pod oknem, kurva, vole. A ty teďka na něčem děláš? Jenom běháš? Něco mezi. Jak jako něco mezi? Jakože běhám, ale za účelem něco udělat, ale já jsem se rozhodl, že se teďka kouknu sem, kdyby tu náhodou něco bylo. Nějaký spawner, co bych mohl vytěžit rukou. Protože já jsem našel teďka takový ten les, ve kterém se spawnuje ta vesnice, co má krafťák, takže... To je jaký? Jsi v ledovém biomu? Ne. Ve sprusovém nějakém. Je takhle. Tom asi je taky v tom jako přímo ledovém, ale já myslím takovou tu jako sprusovou vesnici. Se podívej na pie chart, ne? Jestli to máš někde poblíž to vesnice. Ty normálně plýtváš mým časem, Mára, jsem na to přišel. Já nikdy. Nemám tu nic. Tak si užijí hledání vesnice. Já jsem přemýšlel, že bych šel prostě za tebou tím kompasem, jenomže ty nebudeš u toho iglu 24/7, jak se za to vytral. Já tam mám ten spam point, no jak máme jaký byl tady, tak já tam nemusím být vůbec, že jo, teoreticky. Ale iglu tam je, no. To je pravda. Já bych rád šel do nedru třeba aktuálně, ale nemůžu najít lava like. Mě je líto dokonce. Čau psi. Ty se taky dají množit, no? Ty vole, ale... Já můžu najít pěstí do krku. Je, yeah, Marvex. Naštěstí Marvex má ty vole aim nejhorší na světě. Noho, až tě mě zabije.
To je so disappointing toto. Já se odpustím pryč. Yes! Ježiš, to je pain, ty vole. Tak to si může udělat aspoň ty vole krafták. Tohle já už nemám. To si... Jako sorry, ale ty dva bodíky jsou prostě jako dobrý, víš? Jako tam, neber si to nějak osobně, ale dva bodíky prostě důležitý, no. Tak hop, píči, vole, nějaký krafták. A jdeme na to, jdeme hrát. Kámo, konečně mám krafťák u sebe. Už nepotřebuji iglu. Čau debílku, raz, dva, tři. Mně chybí jeden iron. Prdele, vole. Hop, hop. Tak. A jedeme. Co tak jako ty jedeš vůbec? Já půjdu zabít jenom tak, prostě ne pro advancement, ale pro potěšení. Je takhle. Ty... Je dobrý, že jsi je dovedl k tomu zničenému portálu, to se mi docela hodilo upřímně. To těž to hajzlu. Ale... Ale to je prostě hrozně adlaky, jakože to je, já vím, že jako minule jsem, když jsme tohle hráli, tak jsem jako tam řekl, že jsem měl štěstí na struktury. A někdo mi napsal, a ty debile, ty jsi jel na moře, tak se nemáš divit, ale tady jsem nejel na moře, tady prostě jenom, ty jsi se vydal správným směrem, jakože shodou okolností. Je tomu tak, no. Že tady úplně nevím, jak jsem to měl ovlivnit, to je, jestli budu mít crafting nebo ne. Nepotřebuju. Jo, ještě v nedru si to zapnu. No zapnu. To si píše zapnu v nedru. Jako já tady nepotřebuji umřít nutně, víš? Mohl bys. Nechci, děkuji. Jako nabídka je to zajímavá. Určitě nad tím popřemýšlím. Ozveme se vám s protinabídkou, klasicky. Tady chicken... What? Tady zombie villager chicken jockey. Já nevím, jak na to mám reagovat. Zabij ho. Já odcházím. Ne, já jsem se lekl. Smutek, proč tady není nic na pie chartu? Zasloužíš, to je jednoduchý. Zasloužím si to! Zasloužíš si. Zasloužím si to! Máro, proč mi ublížil? Nevím, bych tě taky ublížil, kdybych mohl. Ale já už jsem ti ublížil, takže... Takže v pohodě. Tak. Nechcete si spawnout dalšího golema vyštětky, abych ho docela bral. Grandiš Irony? Jednou, jako potřeboval bych jich pár. Ne moc, ale pár, jo. A jak je tady něco potřebuju, no. Já přemýšlím, jak bys ještě mohl klačnout upřímně. Musí být lepší než ty. A jo, ok. To zní jako reálná věc, protože jako já v Minecraftu v poslední době, tak jenom struggle mi přijde. Jako už je to lepší, než to bylo podle mě, už je to jako lepší. Už jsem se jako do toho částečně jako dostal, ale nic moc pořád dle mě názoru, nic moc. Je vidět, že jsi prostě už starý, no. Kamu, nejsem video. Starý, vole. Kamu, doslova ten starý dědek, se kterým jikom hraje, ještě drtí v bingu, chápeš to? No tak... Ano, protože bingo je hra pro starý, Máro. Ty jsi pomohl. Yeah. Máro, ty jsi starý. Ne, nejsem. Proč? Protože jsem dobrý v bingu. Kamu, ne, tak to nemůžeš brát vůbec. Tak to nemůžeš brát. Tak jsem to nemyslel. Já nevím, bro. O, oh, můj bože. Jaký mám takový zajímavý plán tady v nedru? Najít Bastion, tam zničím portál a budu pes poko. Teda portál, spawner. Portál, Ne, portál ne. Já jsem zjistil, že tohle bude víc na hovno, než jsem měl v plánu, Máro. A to mě asi netrápí, če? Je trošičku tady... bude drahé. No, tak whatever. To mi zbývá. Tady na to nějak setupnu. Než se to Fat Life vzdát, ještě neprohrál, ještě tam má hodně co může splnit, že jo? Hlavně v Warworldu je tam hodně věcí, to je, že já plním dvě věci v nedru, neznamená, že ho nemůžu udělat ten zbytek v Warworldu mezi tím, že jo? Plníš dvě věci. No, nějak hodně. Na můj vkus. Takhle se to kraftí. Ježiši, to je tak wasteful. A jestli tohle nevyjde, tak končím. Tomu sem nevěříš? Oh no. To jsem měl v plánu udělat. No já jsem totiž původně jako si nečetl, co to je, a jenom jsem udělal ten minecart, říkám si, jo, dobrý, hotovo. No a pak jsem zjistil, že to po mně chce trochu víc. Chápu. Což jo, bylo ještě jako mnohem dražší na irony, než jsem měl jako v plánu. Chápu. Já bych taky docela bral si skočit do nedroše, jo. Ale...
seru na to. Asi ne, no. To je Find the Best Gen. Find the Best Gen by byl fajn, že jo? To mi pomohl dost věcech, upřímně. Jako jo, no. Jakože Best Gen by byl docela over pro mě potom, kdyby se to našel. Jako na pie chartu vidím jo, Fortress, super. Už vím, co jsi viděl na pie chartu. Ale tak to není taky špatná. Jako není nutně špatná, no, ale jako Best Gen by byl jako stokrát lepší, že jo? No, jako jo, no. Terrible Fortress. Musím spočítat, kolik máme advancementu, ty vole, tam už taky budu mít docela dost, podle mě. Taky jsem o tom přemýšlel, že bych to dělal, jenomže jako... I guess, že to nemá cenu úplně. Tomu tohle pěkně na hovno řekl, protože vole vede ne do moře, ale do prdele. Tady už se bojím, že toho moc ne to nezařídím. Jo. Neumírej, Maro, neumírej, ještě se nevylutil bedny, neumírej. Co můžu realisticky zařídit teďka? Asi tohle, no. No, jako šťastnej nejsem, Maro. No, spawner mám. Na to jsem hrdej docela. Vytěžil z rukou aspoň. No jasně, samozřejmě. Jak jinak, to jde jinak vytěžit, či? No, správně. Ale mě prostě hrozně štve, že já se tam udělal jaké ty... Jako vybejšlení toho, jak dělat, jak udělat ty advancementy bez toho craftingu a ty prostě si najdeš iglu, kámo, to je hrozně otravné. To iglu se hodilo. Je to tak, hop. Nechci štít, čo, štíty propusíš. A mě ani nevadí, jak umřít, že v tenhle moment moc. Škoda, kámo, škoda, že tady jsem našel 3 nebo 4 bedny, kámo, a jediný nebyl sedlo, vole. To mi je líto, Máro, bych i řekl. Mě to taky líto, kdyby jsi jako na to ptal. Což jako neptal, ale říct jsem to stejně chtěl. Mě to nikam nevede. Tak já už se asi nechám zabít, už tady nic neudělám, že jo, bez šem tady hledat nebudu, to na dlouho moc. A tak třeba tam je, že jo? Jo, jako třeba tu někde bude. Ne, tady byla ještě nebedna! Jo. Unlako. Ty vole, ty mi tam mlátil Wither Skeleton a Blaze dohromady, jo? Mhm. Super, zní krásně. Nebyla to jedna z nejpříjemnějších věcí, co jsem dneska zažil, upřímně. Kámo, tak tohle kdybych našel předtím, tak chceš prdeli. Tohle dám do prdela, tak. Já jsem prostě našel Ruined Portal, který měl v sobě reálně full set tůlek. A 3 zapalovače. Ty bych prostě tě vyfajtil s tím, kdybych to našel předtím. To asi jako ono. Co já můžu splnit? Tropical Fish? Musím mě bavit moc necítím. Ty vole. Čím se rozmnožuje koza? Já, jako můj instinkt je říct normálně vítem, ale jako nejsem si 100% jistý. Já si vůbec protože nejsem protože podle mě jsem nikdy nepotřeboval množit kozy v Minecraftu, abych se teda přiznal, že jako... A kde se spawnuje jako koze? Ve vysokých horách. Osnovně prák, my se vysokých horách jdu prděle odsaď. Tak, nový plán. Pěkný štětky tady. Jak moc pěkný? Za kolik dávaj? Ty vole, chtěl jsem, že by mi dali poisonous brambor, ale neměli. Poisonous brambory by se mi fakt hodili, ale. Co vy nemáte tady vajíčko, slípky? Já teďka si občas vzpomenu. Na takovou tu jednu scénku. Kámo, na první vajíčko! Ty jsi lucky, vole. Zkuste mi říct, vole, v chatu, nebo vole, potom v komentářích, že Mára tohle nevyhrál naštěstí prostě. O můj bože. Kámo, tak to byl čistý skill, vole, hochu, tak to byl čistý skill. Já se jenom chtěl říct, já si pamatuju na ty scény z toho jednoho binga, jak jsme tam měli všechno hotový a jenom jsme stáli oba dva a množili brambory. Jo, to si pamatuju, no. Poisonous potato a nepadlo to za boha prostě. Ono to není tak snadný, to poison potato. Jsi si ochočil pejsk, kamára? Ne, koně. Já už můj druhý, nice. Pojď a koně. Tak. Podějte malý koně. No, breed. Oh, to byl aha, to jsem ani nevěděl, já jsem dělal jenom to. Jsem třeba nevěděl. Já jsem dělal to breed animals, kámo. Jako nestěžuju si, no. No, teďka, kámo, můžu se přestat topit, kurva. Můžeš prostě se netop? Jo, já jdu vypít potion od tebe, ty think, máš pravdu. To nebylo to řešení, co jsi měl na mysli, co? Jako ne, ale tak jako řešení to není špatný, veď? No co já potřebuji udělat? Ten Diamond Orb by se mi docela hodil a potom co jako? Ty vole, ty máš jako actual bingo, tak já bych ho mohl mít taky, kdybych šel nabrídit ve 47 zvířat najednou.
Já mám 5 nabriděných, pokud se nepletu aktuálně. On by v té tmě něco viděl, který možná nějaký Diamond Ore, a určitě už mi lidi píšou do komentářů, že tamhle si předil diamantový or, Marvek, jsi šakej kokot! Jo, to je... Ale já tady prostě nic nevidím, jak na mě svítí ty světla, vůbec, jako vůbec nic tady nevidím. Moje teda ještě oblíbený je, když to píšou u nějakých jako totálně irrelevantních, jakoby těch. Challengeů nebo něco, jako já nevím prostě, kde ty diamondy jsou úplně k ničemu nebo něco. Jo, to je taky dobrý, no. Ale teďkom ty diamondy actually potřebuju. Jako může tohle vůbec ještě klačapnout? Jak se dělá takový ten cheap s tím glowstonem? No to mě překvapuje, to jsem právě chtěl říct, že mě překvapuje, že ještě nemáš. Kolik na to potřebuji glowstonu? 4 dusty jenom, nebo 8, 4 nebo 8. Jo, je. No jestli 8, tak jsem piči. Je dobrý. No já jsem si právě říkal, že to už bys měl být prostě 6 let na zpátek třeba. To bude zase komentář, že jsem to neudělal, do prdele. Borec si prostě vymyslí, tyjo, slepici z jednoho vajíčka a iglu, ale prostě ty actually o skillu prostě věci, tak na ně zapomene, protože... Jak jako o skillu, co je na tom skill, kam udělat spektralerou? Ty to dělal no, skuci jako, vždycky, ale to není o skillu, když umí udělat skuci, tak to umí udělat každý, kam actually. Tak to jo. Máš pravdu. Když všichni víme, že to není o skillu. Kdyby skuci měl skill, tak přece nehraje poslední Minecraft turnaj teďko. Měli byste se jít zeptat proč. Jo, měl byste se skuci zeptat nejsem, proč už nechce hrát turné, no? To je pravda. No tak tady prostě neexistuje teplý oceán, tady v něm plavou jenom vle nějaký jiné, co viděl, než ty, co bych chtěl. Tady neexistují diamanty třeba jako. Seru na to, nebudu hledat diamanty. Já přísahám bohu, jestli tohle je ten stejný ruined portal, který už jsem čekal třikrát, tak to asi rozbrečem, jo, je, podle mě. Tam ani nejdu. Budeš brečet? Ne, to já ti to řeknu. Ne, to neby neměl být on. Není. No, ale není o moc lepší, jsem schopný. Ta brambora by byla reálná pro mě. Portal. Spyglass teoreticky, diamond ore. Advancement, kolik mám advancement, pojďme počítat. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17. A tady už začíná ta voda vypadat teplej. Tady už mi něco mohlo být, ne? What a deal. Kámo, já brzy strčím delfína do toho kýblu, vole. Do it. Jo, tady už jsem byl. Našel jsem šibrek, co už jsem lootil, víš, jak jsem to poznal? Jak? No, oni se nespawnují v ironové česce semínka většinou totiž. Je takhle, okej, to dává smysl. To musí vést do teplého oceánu, ne? To mi neříkej ani jako vtip, že to sem nevede. Máro, já jsem řekl, ať mi to neříká. A ono to je pravdou. Fakt? Tady prostě jednu tropickou rybu, vole, jednu jedinou. Tak jo, pojďme poprosit RNG bohy. Nic, super bomba, vole. Víš ty co, Máro, já se jdu na random zatěžit do země a jdu tam najít ten diamond ore a amethyst najednou. Myslíš, že si to povede, jo? Ne. Bomba. Já nemám ani kopru upřímně jako ready na to. S tím prostě nepočítám moc. Oči mi ty Mingo to pochopí, že šibre přes 50 jako mě. Jo no, on má prostě tajné strategie, on vidí ty prostě, jak když Neo viděl kód, tak takhle Mára vidí Bingo. To je true. Kam ale tady nic není. Já potřebuji splnit Binga, potřebuji dvě poslední věci, co je na tomhle těžkýho. This is fun. Tak hovno. A jdeme se dál těšit do díry. Nice, užij si to? Jo, yeah. Užívám. A tropickou rybu taky nevidím moc na jině teda. Prdele, to mi tolik nezbývá už ne. Budeš hledat bestion teda? Nechci bestion. Já bych chtěl znělou bramboru a spyglass zase. A nebo ještě můžu udělat jednu věc. Jsou ty advancementy, že jo, už mám docela dost. Tak šle. Co můžu udělat ještě za advancement tady v Hordu? Tady nic, co tady? Já se zjistil, že jsem se zakopal a nemám prostě ten. Nemám crafting, takže jakmile mi dojde krumpáč, já se zapálím flint and steelem a zabiju se. To by bylo docela actually funny, kdybych našel ten, to orečko, ale musel to vytěžit pěstí. Hele, no. Co je ta d pole? Za rybu. To není ryba, to je... Pulec. Jo, Předpokládám, že ti došel ten. Jo. Krumpáč. Já jsem chvíli přemýšlel, jak se tam zabiju, protože jsem zjistil, že bylo, že nemám nic jiného, kromě tří zapalovačů, co mě chápu. Zabije. Ještě, no, ale tak to by se mi smáli lidi, ještě jsem mohl položit hlínu a na ní beribuč.
Jak je tvůj nejoblíbenější server? mc.slux.cz, čo to? Já bych ti řekl, jaký je můj oblíbený, je to ten, kde hrajeme, můžeš říct iPadu. Ne. Ale tenhle jak je dobrý. Jo, jako je výborný, no. Pro streamery prostě, jako dělám. Ideální pro streamery, no. Nice. Co já můžu ještě udělat teda za advancement, vole? Nemůžu. Jako tohle, no, teoreticky. Můžeš najít lašky a strčit axolotla do toho. Do kýblu. Bomba. Mně musí chybět tak poslední advancement, ne? Hele, jeden. Kam ty první advancementy se počítají, nebo ne? Jak máš třeba taky, husbandry. Taky ty neoficiální, já si nemyslím. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 v tom případě mám, plus 4 teoreticky. To tripstonky, normálně. Přišel ten spyglass, kámo. Na hodince asi končíme, ne? Bych si typil. Jo, sure. No to chceš už ukončit, jako, už asi nesíneš nic, jako reálně. No jako maximálně ten diamant, možná ten spyglass, jakože, ale vyhrát už nemůžu, ani tajnou bych řekl. Ok, tak jo, dámy a pánové, děkuju za zhlédnutí dnešního videa, doufám, že se vám to líbilo, uvidíme se ním příště a zatím. Ahoj, vyhrál jsem, a jestli chcete odvětu s Páťou, napište do komentářů. Ahoj. A příště bez lomeno locate, Máro, příště bez lomeno locate. Já jsem nepoužil žádný lomeno locate.